Předsednictvo UVKSČ vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor, protože obrana našich státních hranic je nyní nemožná. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa považuje tento akt za odporující nejenom základním zásadám vztahů mezi socialistickými státy, ale za popření základních norem mezinárodního práva. Vysílali jsme zprávu předsednictva UVKSČ o obsazení naší republiky vojsky Sovětského svazu, Polska, NDR, Maďarska a Bulharska. Stalo se tak bezvědomí všech nejvyšších orgánů našeho státu. Vážení posluchači, upozorníme vás, že některé naše vysílače jsou vyřazeny z provozu, takže nevíme, zda vysíláme pro celou republiku. V každém případě tuto zprávu okamžitě rozšiřte všemi možnými způsoby. Krade lidem tranzistory, jako Brecht.